pravdou třeba proti všem. To je heslo, které podle mě Karla Kramáře beze zbytku vystihuje. Kramář totiž dokázal jít za svými sny a ideály bez ohledu na to, co to přinese jemu nebo jeho politické straně. Když totiž byl o své pravdě přesvědčen, dokázal jít proti proudu. Kramář stejně jako realisté, stejně jako další příslušníci nebo reprezentanti české politiky 90. let, to je generace, která vstupuje do politiky a můžeme ji označit za poslední prorakouskou generaci. Tato generace rakouských politiků, a Kramář do ní patří a věrně ji reprezentuje, 90. let se před válkou již propadá do jakési rakouské skepse, kdy hledá řešení postrakouské nebo post habsburského vývoje. Za první světové války se Karel Kramář zapojil do domácího odboje, do činnosti takzvané mafie. Za tuto svou činnost byl v roce 1915 zatčen. Mimochodem zatčen byl po návratu sem domů, do své vily, a bylo to krátce poté, co se sem do vily manželé Kramářovi nastěhovali. Karel Kramář byl během dlouhého procesu odsouzen dokonce k trestu smrti. Ten byl ale potom zmírněn a nakonec byl Karel Kramář amnestován. Důležité je, že během této doby se Karel Kramář stal jakýmsi symbolickým vůdcem národa, takovým mučedníkem za národní věc. Karel Kramář je politikem velmocenských vizí. Karel Kramář si nedovede představit střední Evropu rozdrobenou, nedovede si představit Československo, nedostatečně podpořené slovanskou silou, nedostatečně podpořené silným slovanským Ruskem. To jsou koncepce, které můžeme sledovat v době jeho deziluze rakouské, v době, kdy píše několik týdnů před vypuknutím první světové války svoji rozmáchlou, velkorysou ústavu Slovanské říše, do níž jaksi inkorporuje české království, země koruny české. To je situace, v níž volá po záchraně Ruska před bolševiky na pařížské konferenci, kdy odjíždí v říjnu 19. roku za kontrarevolučním generálem Denikinem, aby mu předložil svoji ústavu budoucího Ruska. Vztah Karla Kramáře k Rusku výrazně ovlivňovala Kramářova žena Naděžda. Kramář se s ní seznámil v roce 1890 při své vůbec první cestě do Ruska. Jejich vztah ale od začátku narazil na vážný problém. Naděžda totiž byla vdaná a peripetie kolem rozvodu se táhly dlouhých 10 let. Na sklonku října 18. roku jede společně s dalšími delegáty do Ženevy, do Švýcarska, aby se zde setkal s Edvardem Menešem, co by reprezentantem zahraničního odboje, a propásne tak svůj velký den na čele říjnových událostí. Jeho velký den přichází až 14. listopadu toho roku, kdy stojí na čele prvního zasedání revolučního národního shromáždění a kdy toto revoluční národní shromáždění jej volí jako šéfa první československé vlády národní jednoty. Na začátku roku 1919 je Karel Kramář předsedou vlády a oblíbeným politikem, ověnčeným aurolou mučedníka, aurolou vůdce národa, která se zachovává ještě z dob první světové války. Na konci roku 1919 už je Kramář v uvozovkách pouhý poslanec a lídr své národně demokratické strany. V lednu 1919 Karel Kramář odjíždí do Paříže na mírovou konferenci. Odjezd do Paříže bere jakousi satisfakci za utrpení z dob první světové války. Do Paříže se vyloženě těší, plánuje, že bude jednat se světovými státníky jako rovný s rovným. To se ale velmi mýlí, protože postavení premiéra malého nedávno vzniklého státu rozhodně neodpovídá Kramářovým představám. Odjezdem do Paříže Karel Kramář udělal osudovou politickou chybu. On už se totiž nikdy nevrátil k faktickému vedení své vlády. V Paříži se Kramář mimo jiné věnuje prosazování ozbrojené intervence do Ruska za účelem svržení bolševické vlády a tomu rozhodně nepřidává body u československé veřejnosti. Tím, co definitivně Kramářovi a Kramářově vládě láme vaz, jsou komunální volby roku 1919. Tomáš Garrigue Masaryk a Karel Kramář, dvě velké osobnosti české politiky a českého veřejného prostoru. Oni spolu začínali jako přátelé a političtí spolupracovníci. Posléze ovšem se dostávají do role politických a stranicko-politických rivalů, aby za války udržovali na dálku jaksi vzdálené spojenectví, partnerství, které se ovšem v Československu znovu rozpadne.
mimo jiné proto, že oba dva končí svoji politickou kariéru v jiné pozici. Karel Kramář za první republiky zůstává poslancem, zůstává v čele své politické strany, ale nějaké významnější funkce v Československé republice už se nedočká. On sám by se rád viděl v roli prezidenta, ale politická situace tomu rozhodně nenahrávala. Karel Kramář je proto na sklonku své politické kariéry spíše zahořklý politik, zatrpklý člověk, který trpí pocitem zneuznání a pocitem, že ho jeho národ nechápe.